Juan, a este desparto. Touchdown! Tohle dva velkými Ariusů. Hodně těžká věcička. Tohle přes fanbox. A dva. Tak pojď, Kaštane, a my podpoříme Kaštana. Kaštane, tak pojď na tvůj poslední trik. Mezitím se jako další připraví. Pozdrav Bělohoubek. A my podpoříme Kaštana, jo. Zástřiku první kvalifikační jízdy. Další na sadě je Ondra Bělohoubek. Lesenku, přijeleš Liberce.